12 let je pro mě 46% dosavadního života. 12 let je pro mě spoustu nápadů. To je tak akorát na pořádnou misi k Marsu. Je to 30 tuctových let. 12 let pro mě znamená spoustu zkušeností a prožití nových životních etap. Změna k lepšímu, neboť dvakrát po 12 letech jsem měnila své zaměstnání. 12 let života je celý život mého syna. 12 let pohody, 12 let bez krize. 12 krásných let s mojí ženou. 12 let bych chtěl být šťastný, moc a hlavně zdravý. 12 let je pro mě doba, před kterou jsem dostal a hned ztratil svoji první občanku. 12 let života jsou pro mě jistý 4 roky spánku. Milá Techmánie, my o životě nepřemýšlíme, my ho žijeme. 12. Čas oběda. Všechno nejlepší k narozeninám. Ahoj. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct. 12. Ideální počet dětí ve školce. Hlášení z výcvikového střediska v Plzni. Nemáme moc času, pojďme se radši podívat na další díl.